končí vám na úhry Fate Grand Order a dneska tu máme další video, ve kterém jenom řeknu, jaký probíhal, nebo opět zase pozdě, probíhal event speciální, který ani nebudu se snažit vyslovit, přečíst, a po téhle s tím eventu bude zase nový event, který si můžem ukázat, když dám novinky, tak tady ten event bude hned po tém, co po tým eventu, který dneska uvidíte ve videu. Takže je to hodně, hlavně pro lidi, co hrajou Fate Grand Order, tak je to určitě super nějaké ty eventy. Je tu event limited, get your for style Savanto Oda Nobuka. To zná trochu historii, nebo se zabývá historii japonské historie, tak ví, kdo to byl Oda, nebo kdo to byl Oda klan, nebo další klany. Tokuwa nebo Chosobake, nebo jak se to teď vyslovuje, já se omlouvám, že to vyslovuju tak špatně. Opět to má nějaký samozřejmě příběh, nějaké o co se tam jedná. Zase je tu, jak to správně hrát, když dostáváte zase nějaké speciální itemy, za které můžete v tým shopu kupovat si předměty na vylepšení svých služebníků plus předměty na to, abyste mohli vylepšovat postavu Oda. Je to ženský charakter, pokud se nepletu. A možná bych kecal tady ten. Jo. Samozřejmě jsou craft esence, které mám za opět vyšší drop rate na ty předměty a tak dále. Potom je tu tež samozřejmě, jo, tu jsou ty craft esence, které mám zvyšil drop rate. Ten klasický, ten dolec Kumo Nasu, můžete získat ze free summonsu za ty friend pointy, ostatní už normální summonsy, které jsou opět, co to přesně vám dává. V popisku videa budete mít odkaz na ten event, nebo ten event se možná někdy vrátí zas. Už se stalo, že nějaké, jsem zjistil, některé ty eventy už byly třeba a vrátili se, takže do budoucna. A pak tu máme ty kravesence do pronára rozepsané. A pak je tu ta postava. Je to klasa Ača. Já jich tady těch služebníků klasy Ača mám hodně, takže nějak si, že bych to musel mít, i když už mám, jsem ji získal. Samozřejmě potřebujete tady ty speciální lepky, abyste ji mohli vylepšit, že postavu základní služebníka máte level 50 a pak potřebujete na to předměty, abyste vylepšili na 60, 70, 80, 90. Takže potřebujete tady tohle, to nechcem. Novo Phantoms, pak tu jsou ty craft esence, XP card, power favorite craft essence. Je to ty předměty, které potřebujete, vyměňujete, tady jsou všechny. Pak vlastně eventy, tady je, že probíhá Okita Soji, tam je vlastně v tom příběhu taky hraje roli, takže a je tu summons, kde můžete získat i kravesence. Já to nebudu natáčet, ten summons tady máte, plus ještě tam je Emiya Shiro jako Ača klasa, ta je co, ta je Seiba, ne? Seiba, ten je Ača, ten je Lanca, Meduza, Kasta, ne Raida, Kasta je tady. A ty kravesence. Jsou to prostě většinou ty postavy, které v tým příběhu, v té eventu hrajou nějakou roli, takže většinou tým jsou summons na to, kde ty postavy mají nějakou souvislost. Takže bych to tak řekl. Nebudu, tady máte ten event, vidíte, za 8 hodin končí, takže na poslední chvíli pak už uvažuji, jestli to má cenu vůbec natáčet, protože já vám jenom říkám úplně zbytečnosti. A nic vám podle mě neřeknu, co se týče, jak se to hraje, ty questy, tady ty eventy jsou klasické, kdybyste hrali normální hlavní kampaň, jenom že prostě tam ty služebníci jsou vlastně jináčí, prostě musíte vědět, jakou klasu použít, jestli se jeba, do koho kantruje a tak. Nějak tady jsou ty eventy, že vlastně opět, jaký level tam je, jaká enemy klasa tam je, co za to, z toho eventu získáte za předměty, já to ani všechno nemám udělané, jo. Už level 90, už je nám je moc, tu 80 jsem měl problém. No a vpravo nahoře, takže to nechci, máte ukázané, kolik mám těch daných předmětů za ten event,
dím nám reward nebo dám menu a shop. To je teď jedno, tak se mi to ukáže. Speciální shop pro tenhle event. Takže se vykecala, nebo vykecal, že má dabuje tu postavu ženská, takže ne, ženská žena by bylo slušnější. Dubbing určitě super, ale nevím, jestli to teď mužská je charakter nebo ne. Že, jak víme to, někdy je mužský charakter, dabuje to ženská postava. Tady máte, dokdy to můžu potom ještě, když ten event skončí, použít ty předměty. A tady máte event itemy. Samozřejmě tu je Golden School, že prostě tu lepku. Já už jednu mám, takže ji budu mít tu postavu všechno 60. Pak tu máte na vylepšení svých služebníků. Jo. To můžete použít. Vidím, že tu je něco, co bych i potřeboval, takže to možná potom nějak využiju. Vidíte, lepku jsem použil si a potom event pointy. Přeskočím. Nevím, jestli to tu už bylo v nějakém eventu, nepamatuju si všechny ty eventy, co jsem natáčel, ale s tímhle event je zase trochu třeba odlišnej, než jsem, nebo že fakt nevím, jestli už to náhodou nebylo, že vlastně, když plníte ty event mise, tak vy dostáváte pointy a čím více pointů máte, ty dostáte odměny. Mám, já jich mám teď 178 tisíc a za 163 tisíc jste dostali tu kartu Nobu, krav esenci. A pak postupujete dál. Potom Science Quartz dostanete za 205 000 bodů, takže to já asi už nebudu mít. A pak Oldu dostanete za 250 000 bodů znova, takže si můžete vylepšit tu postavu. Až tak dokonce jde potom speciální nějaký zas nejde to nějak dolů, ten Crystal Lure. Takže to by bylo tak asi všechno, já to tak narychlo, protože většinou to natačím, se vykecávám, není to tu říct, protože event vám neukážu klasicky na hlavní kampaň, akorát, že to je zaměřené na ten příběhovolený plus summons, nebudu používat, šetřím si na jinačí, než by se mi ta postava nelíbila, ale zase nemám nějaké nutkaní chtít, mám hodně služebníků, které mám bude vylepšené, takže takhle. Já doufám, že jsem vám něco řekl, sdělil, nebo něco ukázal, že vůbec takové probíhalo. Budu se fakt snažit, až příště vyjde ten event, ho natočit hned na začátku a nahrát ho, ať pro některé hráče nové nebo kteří už toho nehráli, Fengar Ordu, můžou se hned přihlásit a hrát. A ne, že tady teď zjistí, že vůbec byl event a vůbec jim to je proplatné, protože už dávno byl. Ale já to mám nutkání, protože většinou ty eventy nějaké natáčím, ne? Říkám, že všechny jsem natočil, nějaké jsem třeba vynechal, ale prostě to tak natočit, nějaké video na kanál potřebuji vždycky. A to by bylo všecko, pokud se vám aj tak, když jsem vám nic neřekl nového, video líbilo, budu rád, když dáte like, po příkladě samozřejmě můžete napsat komentář, na cokoliv se zeptat, nebo můžete mi poradit. Pokud nemáte odběr na mém kanále, budu za to moc rád, když ho dáte. No a to by bylo už fakt vše, já se s vámi loučím v další videí, čau.